Tak jo, tak jdeme na mise. Mission Control Center. Tak, momentálně máme dostupné 4 mise. Vypustit první loď. Dostat nějaký výzkum z Kerbinu. Opustit atmosféru a udělat orbit kolem Kerbinu. Kerbin to je vlastně planeta, na který se nacházíme. Tak, aktivní nemáme momentálně žádný a v archivu také nemáme nic, protože jsme nic zatím nedokončili ani neskazili. Takže dáme available. A já si dám udělat nějaký výzkum na planetě. Tak, do začátku výzkumu, do začátku tohohle z toho questu, jakoby, tak dostanu 6400 peněz, jeden bod výzkumu a dva body reputace. A když se mi to povede, tak dostanu odměnu a odměna bude ve výši 4160 penízků, jeden bod výzkumu a dva body reputace. A mám na to 3 dny. Tak, já to akceptuju. A vemu si rovnou ještě tady toho vypustit první loď. Tak. A tenhle ten úkol bude úplně triviální. Vemu si teda raketu. Zase nám to ukazuje, co, nebo vítá nás toho, co tady máme dělat. No. Takže jako první, ze začátku vám nebude nic fungovat, kolečko, myš, tyho mačkáte, prostě máte hloupej pohled někam do blba a musíte si zvolit nějakou součást, takže si tady zvolíme třeba ten modul, nějak kabinu pro Kerbíka. Tak, teď už bude fungovat kolečko a všechno ostatní, jo, přes pravý tlačítko se můžete rozhlížet kolem. Nahoru, dolů, plus, minus, jo, boom. Když podržíte, jo, když podržíte shift, tak zase kolečko zoom. Tak se to komu potom bude ovládat líp. Tak, teď máme tady tu kabinu a máme tady v dole máme tohle 100, to jsou kontakty, kde jsou vlastně ty naše úkoly. Tak, tady máme plno dalších odvětví, ve kterých budou se další součástky. A já si teď vemu teda Science. Tady vemu ze začátku Mystery Goo Container. Ten připevním takhle tyjo, na tu kabinu. V tom Mystery Goo Containeru se nachází jakási hmota, která se chová v každých podmínkách nějak jinak. A ty kerbíci tak to vlastně zkoumají. Je to tak, prostě to zkoumají, tyjo, a my za to máme ty body výzkum. Těch výzkumů je tady samozřejmě spoustu, ale tohle je začátek. Tak, co já budu potřebovat ještě ze začátku? Máme vypustit raketu, takže budu potřebovat nějaký motor. Ze začátku máme jednoduchý motor na tuhý paliva, takže ten tam vezmeme. A tak pod tu raketu, jo, a ten zelený vodík šmíkneme. Máme ho tam. Tohle je motor na tuhý paliva a ten má tu nevýhodu, že když se zažehne, tak už nejde vypnout a nemůžeme ovládat ani sílu jeho tahu. Ten prostě jede pořád naplno. Můžeme to nějak upravit před startem, ale ne při letu. Jo? Takže takhle před startem, když se na to klikne pravým tlačítkem, tak si můžete vidět, to je vlastně palivo, kolik ho tam bude. Dáme tam málo paliva. A sílu tahu 100%, jo. 0% to nás to nic to neudělá. Necháme jaké 100%, tak je sranda. A barvičky ještě, no. To se mi asi takhle. Tady je těch možností víc, ale víceméně, protože tam kabina je taková multifunkční. A světlo navíc. Google Flock. Je to tady, no. Jo, tady nám to zobrazuje vleku. Tortu určitě. Tohle je vlastně na SAS.
To je na řízení lodi. Control point. To je důležitý při navigaci, to si budeme spíš vysvětlovat později. To bude důležitý při dokování ve vesmíru, jo, v navigačním globusu. Tak to tam bude zapotřebí. Reach well. To je právě to ovládání té lodi. To se neovládá. Ne, není to ovládání prostě jako v letadle, kde máte křídlo, ale jsou tam takový kruh, který běhá jakoby pořád do kolečka, v klidovém stavu neběhá nikam, ale víceméně tím, jak běhá dokola, tak se využívá ta jeho síla, která někam působí. A když někam působí, tak ta loď se vlastně někam začne naklánět. No a tady si akorát před tuto nastavíte, kdy to má reagovat, jo? Takže jestli to budete pouze pilotovat, jinak to reagovat nebude. V normálním režimu to reaguje pořád. A tady v tomhle režimu pouze, když je zapnutý autopilot. Já nechám normálně. Tak. No a abychom si nerozbili čumák, až spadneme, tak si tady futilita, to je velmi parák. Tak. A teď ještě tady důležité je tohle kolonka, protože tady máme vlastně součástky, aktivní součástky, a my je musíme nakrokovat, jo? Teď by se stalo de facto to, že já vypustím raketu, pustí se motor a hned se vyhodí padák, ale to my nechceme. Já potřebuji, abych napřed pustil motor, vyletěl nahoru a teprve, až já uznám zhodný, tak spustím druhý program za pomocí mezerníku a vyhodí se padák. Tak a to udělám tak, že tady přidám další krok, dám ten motor a dodám ho vlastně do prvního kroku. Tak. A teď už je ta raketa hotová. Tak, já si teď pojmenuju. Loď Mark 1, tady se to vyloží a tady se to vypustí. Tak. No, loading. Tak. Tady máme Chebedaju, připravený na start, koukujeme se kolem základny, jestli je všechno bezpečný na start, jestli se tady někdo nepohybuje. Tak, splníme první úkol, tady zase máme kontakty. Splníme si první úkol a to tak, že klikneme na to, na ten command pod pravým tlačítkem a cool report. Chebedaju vám řekne, jak se cítí. To je nahrávání posádky, Samandu situation. No, ani nevím, jak bych to mohl přeložit. Tak jo. Experiment si schováme, aby jsme ho při návratu mohli odevzdat. To samý uděláme tady v tom mysteriu kontejneru. Jak se chová v základním stavu. Já něco. A teď, když bych byl vlastně ve vesmíru a chtěl bych si toho výzkumu zbavit, tyho hlavně ho poslat domů, abych z toho něco měl, tak to pošlu přes anténu. Ale, jelikož bych to posílal přes anténu, tak bych odeslal jenom 42%. Výzkumu. Jo, když budu mít potom lepší anténu, tak těch procent pošlu víc, ale nikde nepošlu 100%. Jo, jedině vlastně, myslím, že 100% bude sílám vždycky přes ten crew report, ale ten crew report neodesílá zase ostatní výzkumy. No a de facto, když já budu chtít dostat plný ten výzkum, tak se s touhle lodí a hlavně s tím zařízením musím dostat zpátky na Kerbin, pořádku a vyzvednout si tu loď a potom dostanu plný výzkum. Tak, já si ten výzkum zatím schovám, takže mě se tady schová experiment s výsledkem 3, ale nebudu ho zatím mít na základě. Bude pořád v té raketě do té doby, dokud ten let s tou raketou neukončím. Tak. Já si zmáčku Y vedle T, to je plný výkon, vidíte? A můžete si ho rovnou regulovat shiftem a ctrl dolů, shift nahoru. Teď je to ale úplně jedno, protože tady máme pouze ten motor na
na pevný paliva a máme nastavený, aby všel na těch. Myslím, že jsem z toho na 50%, teď, jak jsem se do toho zakecal, tak už si to nepamatuju. Já to schválně nechám takhle na nule. V každém případě ještě T-čko, když si zapnu, tak s tím zapnu z SAS. To je takový autopilot, že Jebediah nám sám bude řídit nebo držet ten směr, který je nastavený tady v navbalu, takže by se nám ta loď neměla nějak hýbat. No a teď už akorát odstartujeme mezerníkem, takže 3, 2, 1 a je hotový. Odstartovali jsme, zapli jsme první program, došlo palivo, já teď jenom počkám až začnu padat a zmáčknu mezerník po druhý, aby se nám tady aktivoval druhý program a vystřelil nám padák. Už padáme, takže mezerník, vypneme téčko, jo, padáme volným pádem. Takže jsme splnili první úkol, vypustit první loď. Jo? A až se vrátím, až vlastně odevzám tu loď, ukončím celý ten let, tak vlastně, vlastně splním i ten druhý úkol, udělat jakýkoliv výzkum na karbinu, protože ho vlastně odevzdám. Odevzdám ten crew report a ten výsledek z toho mysterigu. Tak, vedle tlačítka M, znamínka větší, menší, se zrychluje čas. Tak já ho zrychlím. Tady na to tak nekoukáme. A teď můžeme tady nahoře dát rekord lesu. Vyzvednout loď. To se zase začte na naší základnu. Teď nám to tady hodí, co jsme všechno vrátili a celý popis té mise. Takže jsme získali 16 bodů výzkumu. Pěkný. Další části. Jo, tady prostě pořizovací cena a tady cena zase zpátky, protože vlastně ten modul byl nepoškozený, tak nám to vrací plnou cenu. Jo, tady už můžeme třeba vidět monopropelant, to je vlastně palivo do trysek, tady zase další palivo, to je kolik to vlastně stálo a kolik nám vlastně vrátili. A jelikož vlastně tohle bylo vypotřebované, tyhle ten pevný palivo, všechno, tak nám nevrací nic. Ale pořád jsme 80 tisíc, to je docela dobrý. Reputace, ne, vlastně posádka, získává 1 XP, to je taky dobrý do začátku. No a vlastně je splněna první mise. Tak jo, já se připravím na druhou misi a tam máme se vidět. Tak zatím ahoj.